Takže já si myslím, že můžeme začít, takže dobré odpoledne, vítejte v našem cirkuse. Sice zde nemáme ani jedno zvířátko. Co se dá dělat? Ovšem máme tady i spousty jiných věcí. Nejprve, já se vás zeptám, jak v cirkuse dělá strávný cirkusový slon? Výborně. Jak dělá strávný cirkusový tygr? Oh. Jak dělá strávný cirkusový lev? Dobře, jak dělá cirkusový had? Ještě lepší. Takhle, my s sebou sice žádné zvířátko nemáme, ale my jsme si z našeho cirkusu sebrali za vámi do Hodonic, dovezli kuželku. Nic moc? Vy v tuhle stupeličku uvidíte nejlepší žonglerské číslo široko daleko s jednou jedinou kuželkou. S jednou se prý nežongluje. Uvidíte, že to určitě vidět. Dívejte se, já spontánně schovat na tu cukrovou vatu. Kuželka, kuželka, to je nějaký hokejista nebo co? Já bych moc nepaděl, oni kolik, 5-3 prohrávají, takže... Dobře, já se budu schovat na cukrovou vatu, přijdu, ukloním se, zažongluju, vy zatleskáte a budeme vyhlašovat kolo. Jste pro? Dobře, já jsem viděl, že se domluvíme, easy, jdeme na to, já se jdu schovat, vůbec mě nejde vidět, paní, stoupněte si prosím vás teď, jo, aby mě nešlo vidět, víte, no dobrý, tak se zase sedněte. Přátelé, velvážené publikum, naše cirkusové představení právě začíná! No tak to si dáme ještě jednoho, prosím vás, ještě potleskem, jo? Tak cukrová vata, to je dobrý, to už tady máme takhle sehraný. Velvážené publikum, naše cirkusové představení právě začíná! No to bylo lepší, tak jo, teď na to. Takže sledujte tuhle kukličku, nejjednodušší, nejextrednější žonglerské číslo s jednou kuželkou. 3, 2, 1, elán! Hopa! Dobrý, co? Nic moc? Dobře, tak víte co místo? Jedné kuželky jsme tvoj dvě kuželky. Může být? Dobře, odkládám mikrofon, vy tleskáte a já zomluju s dvěma kuželkama, jo? Tak já už teda vážně nevím, co byste chtěli vidět. Ještě jednu kuželku. Opravdu ještě jednu. No a co když mi to když mi to spadne? Aha, to je dobrý nápad, že když mi to spadne, tak proto zvednu. Ano, tamhle naše havajská tanečnice s trošku papeckým
hlasem mě dobře napověděl, která jsem dělal krásný kokosy. Tak, takhle, dobře, takže já teď zažonglujem a uvidíme, jak to bude. Třeba jo, třeba ne. Jdeme na to. Ruce nahoře. A zkusíme dneska, dobrojte na to. 3, 2, 1, teď! Dobrý, ale to jste přece jenom víte, co to chci nějakou, rozpleskávačku, protože prostě jinak to, nejde, jinak to nedá se si vybrat nějakou rozpleskávačku. Pane, prosím vás, vy jak držíte teďka ten, ne, vy ne, dobře. Jo, dobře, teďka ty se uděláme to jinak, Madame, chcete být součástí našeho karnevalu? Nechcete, dobře, tak ne. Vy ji znáte dneska? To je paní učitelka, zrovnáka. Prosím vás, paní, taky na to uděláme. Zahoďte teď tu tašku vaši tam. Stůjte na místě. Zvedněte významně svoji levou ruku. Vysoko zvedněte významně svoji levou ruku a držte. Držte, takhle nahoře držte tu ruku. Přátelé, velvážené publikum, v tuto chvíli přichází dáma, která se celou dobu hlásí. Ano, pojďte za námi. Vy tady musíte být hrozně oblíbená. Dobré odpoledne, vaše jméno? Vítězslava, Vítka. Tak mutle z probytku. Vítko, prosím tě, dej takhle s pravou rukou. Dej takhle levou rukou a pojď se mnou na pódium. 2. Tyjo, dobrý, hele. Potles pro Gonzáka. Přátelé, to je ta dáma, která počítí úžasný dorty. Potles pro ní. Vítko, prosím tě, pojď se mnou takhle, po mý pravý straně, tak. Tak dej pravou ruku, levou ruku a zkus lesnout, jako když doma lovíš mouku. Máte doma mouky, nekecej. Uletěla. Nevadí, zkus to ještě jednou. Děti, uděláme zvuk mouky, poprosím, jo? No nic, uděláme to úplně. Pane, vy v těch prýlích. Ano, pane, vy. Ne, pane, nemusíte bzučet. Nám stačí, když nám teď uděláte odpornou, škaredou, zlou mouku. Pane, zvedněte křídla. Zvedněte, vystrčte zadeče. Cítíme tam? Tak. A v tuhle chviličku doletěte sem na pódium. Doletěte sem na pódium. Tady tudy mám. Ale rychle trošku, jo, jako pane, pojďte. Tak. Křídla na prsa a jdem. Tak, pojď. Odporná škaredá zlá mouka. Dobrý. Tvoje jméno? Martin. Martine, prosím tě. Toto je naše známá lovkyně mouk. Toto je odporná škaredá zlá mouka. Odporná škaredá zlá mouka, stejně jako Vítka, se v tuhle stopličku budou držet přesně mých instrukcí. Podle toho, jak budu říkat já. A na konci tohoto mužšího příběhu bude ten krásný závěr. Takže, Vítka stála uprostřed sálu v Hodonicí. Soutěž. V sále se objevila odporná škaredá zlá mouka. Začala kroužit kolem Vítky. Vítka se bála. Bála se. Moucha zhruba tady někde usedla. Vítka se podívala mouše do očí. Koukej, musíš koukat. Moucha se podívala Vítce do očí. Vítka zjistila, že to není odporná škaredá zlá moucha. Nýbrž zakletý krásný princ. Vítka dala mouše pusu na hubu a ze škaredé mouchy byl krásný princ Martin. Vítko, líbej. Dáme potlesk pro prince Martina!
Martin, děkuji ti moc, tak lec si sednout, tak. Prosím tě. Ne, nebudu smrt, pan, prosím tě, hnedka tady takhle. Hele, tvůj úkol není, abyste dolovila mouchy, nedej bože Martina. Tvůj úkol je velice jednoduchý. Ty se teď pokusíš roztleskat diváky. Podle toho, jak ty rychle budeš tleskat, podle toho já tady budu rychle žonglovat. Když to vyjde, dostaneš dárek, když to nevíde, dostaneš ho taky. Jdeme na to? Jasně. Tak udělej takhle trochu kousiček do boku. Tak, abych měl místo, zvedni ruce. Děti taky zvednou ruce, i dospěláci, a my jdeme na to. Vítko, já jsem chtěl opravdu rychle, ale ne až tak úplně moc rychle. Byli dobrý, byli výborní. Byla dobrá i Vítka? Jo. Zaslouží si Vítka dárek? Vítko, dobře. Dobře, dostaneš dárek. Prosím tě, máš tady sebou, s kým jsi sem přišla? Já jich to mám hodně. Prosím vás, kdo patří k Vítce, tak pojďte na pódium teďka. Kdo patří k Vítce? Tamhle ta taky, jo, tak ta paní v tom hodně neví, co dělá, že tady není, tak taky přichází. Tak pojďte, madám, to stojí za to. To je výhra jako ohrom. Aha, tak pojďte, děti, nebojte se, kdo patří k Vítce. Tak, super. Výborně. Tak pojďte to dostat rychleji, pojďme, pojďme. Tak. Tak, kdo ještě? Jo, tamhle, havajská tanečnice. S chlapeckým hlasem. Koukám, že tady v Hodonicích máte asi dobrou vodu. No a pracuje dneska, máme spousty balonků, tak jde na to. Tak já chci taky říct, že tuhle skupinečku se vydává Topula!